Čau, lidi, tady Vojtěs a je tu další video. A jelikož jsem dostal prostě jakoby válce na kolo, abych mohl trénovat i přes zimu dola, tak jsem se chtěl s vámi podělit a udělat takový menší unboxing. Tak jo, jdeme na to. Budeme na to potřebovat nůž a válce. Tak jo, já myslím, že můžeme začít. Tak. Přefikneme jednu, přefikneme druhou a přemýšlím, co budeme fikat dál. Přeřízneme. Hlavně, abych se nezabil. Jo. Takže. Máme tu záruční list a návod k použití. To se bude hodit teď. To nejdůležitější v krabici. Tak to jsme se všichni těšili. Jo, jsou tam ty válce. Nice, bro, píst. Tak jo, jdeme vyndat. Není to nic lehkého, ani levného, teda, takže to nesmí dnes na začátku zničit. Takže krabici už nebudeme potřebovat. O, tak ty jsou perfektní. Podívejte. Mámo, osvršené, to jsou fakt kvalitní válce, jsem si objednal prej, údajně. A já tomu věřím, jsou taky sedmibodní. To vám povím. Suprovka. Tak potom jsem vždycky toužil. Teďko jsem začal tady dělat silnější cyklistiku před 2 měsíci, tak jsem už trošku musel začít makat a zimní příprava. A teď to vyndám. Ty jsou úplně božský prostě. Force. Jako dost dobrý. Ještě zjistit, jak to rozděláme. Tak jo. No, nádhera. Jako já osobně si myslím, že to fakt hezký. Jako já osobně si myslím, že je to nádherný. Protože něco takového prostě je něco, co jsem toužila mít a jsem rád, že se s vámi o to můžu podělit. A to je pro dnešní videjko vše. Já se s vámi loučím a čau.